Máme tady osmičku, devítku a double bowline. Začneme tím nejjednodušším osmičkou. Velká výhoda té osmičky je, že je snadno čitelný a samozřejmě má velmi dobrý charakteristiky, co se namáhání lana týká. Když chci uvázat osmičku za účelem třeba takhle obyčejný malý smyčky, kterou budu věšet třeba někde do přepínky nebo do nějaký karabiny, tak mi bude stačit u desítky lana plus minus zhruba metr volného konce. Takže začnu tím metrem volného konce. Takže si odměřím takhle, tohle je tenčí, tak nebudu tady vymýšlet metr, ale prostě si odměřím takhle odhadem kus lana. Ale je fakt potřeba počítat, že ten uzel zhruba metr lana na tom tlustým laně spolkne. Tak, a pak se to uváží, takže si udělám prostě normálně smyčku takhle, to je jeden způsob, a tu takhle obtočím nejprve jednou, jako bych chtěl uvázat klasicky, jako je ten obyčejný uzel, ale tady to ještě neprotáhnu, obtočím to ještě jednou kolem toho lana, tady jo, jednou, a do té smyčky, která mi tady vznikne, takhle protáhnu. Musím to ovšem učesat, aby to nějak vypadalo, můžu to učesat na jednu nebo na druhou stranu. Někdo někdy někde řešil, jestli se má dávat lano z jedné nebo z druhé strany, no je to sporné asi podle vkusu každého soudruha. Tak, takže takhle to tady protáhneme, pěkně to učešeme, ať to má nějakou štábní kulturu, to je hrozně důležitý učesat uzel, aby vypadal pěkně, protože se i dobře kontroluje potom, jo. Tak, takže tadyhle ta osmička vypadá, já si myslím, docela hezky. A můžu si ho zkontrolovat, takže vidím tadyhle, jak procházejí, nikde se to nekříží, všude krásně takhle hladce to prochází, tadyhle přes dvě lana a tady vychází volný konec lana i ten aktivní konec lana. Tak, takže takhle nám měla vypadat osmička. Důležitý je teda, aby mi tady delší kousíček zůstal, ten potom tady ještě takhle uvážu klasický uzlik, jenom ten není pevnostní, takže to může je klasický uzel. Ten tady slouží jenom proto, kdyby se začal ten hlavní uzel vytahovat, tak ono ho to zajistí, takže to taková pojistka proti tomu rozvázání přidané zátěže. Teďka ten uzel neutahuji úplně na doráz, protože když bych se do něj nějak moc pověsil, nebo to tak, on zároveň slouží jako trošku jako takový silent block nebo takový brzdič, takže prostě ty uzly se neutahují do masa, nechají se takhle normálně, on se stejně utáhne, když se na to člověk potom pověsí, tak se to zatáhne. Krásně vidět, že to vždycky jde přes dvě lana, to znamená, nevytváří se tam žádná ostrá zatáčka, která by snižovala pevnost toho lana, takže díky tomu má dobrý vlastnosti pevnostní. No. Ale má samozřejmě i své mušky, mě třeba na něm strašně štve, že když se dotáhne, tak pak se hrozně blbě povoluje. Strašně blbě se bourá. Už jsem zažil uzly, do kterých jsem musel jít se šroubovákem, abych to povolil a tak. Takže já z mýho pohledu tu osmičku používám jako skvělý univerzální uzel s dobrýma parametrama, ale jsou situace, kdy radši použiju uzel jiný. A říkal jsem, že jsou dva způsoby, nebo že můžeme to vázat ještě jedním způsobem. Ten se bude hodit k tomu, když budu chtít osmičkovou obtočit nějaký pevný prvek. Pak se to váže tak, že nejdříve udělám jednoduchou osmičku na laně v místě, kde budu chtít mít uzel. Jednoduchá osmička, předvedu ještě jednou, udělám tohle, takhle to obtočím jednou ještě a vytáhnu ten volný konec lana. Tím mi tady vznikne ta osmička. Jo, je to stejné, jako když bych vázal takový ten uzel na prasáka, akorát to ještě jednou tady obtočím kolem lana, takže mi vznikne takováhle krásná osmička. Zatím ji samozřejmě nedotahuju, mám první polovinu smyčky. Tak. Pak vezmu tady smyčku, objedu s ní to, co potřebuju, ten nějaký prostě pevný bod. Tak.
No a potom šiju druhou půlku uzlu vlastně zpátky. To znamená, přesně to bude korespondovat s tím, co už tady uvázaný je. Čili vlastně jedu takhle. Pak pokračuju dál takhle tím lanem tady. Tak. Zase pokračuju, vidím, kudy mi tady vede lano, takže já vedu zase tady tudy. No a tady z té poslední strany ho tady takhle a tady takhle protáhnu zase zpátky. Takže vlastně kopíruju ten tvar toho uzlu přede mna přivázanýho, tak akorát zase je samozřejmě potřeba to nějak uvázat, tohle to je špatně, čili tady musím pěkně to takhle odčesat. Dívám se, kde se mi to kříží. No a zabývám se tím samotným uvázáním, jo. Tak, tady se mi to ještě kříží, takže tady, no a je to. Tak, takže to se takhle osmička. Co se týká odhadu dílky lana, v tomhle případě je to, jak už jsem říkal, složitější. Záleží na tom, jak chci udělat velkou tuhletu smyčku, jestli to bude uvázaný kolem nějaký tyčky, nebo třeba kolem stromu, který má 2 metry v průměru, je samozřejmě rozdíl, ale je potřeba počítat s tím, že nějaký metry mi to lano spoliká, takže musím ten rozpočet udělat dostatečně rozumně včas. Stává se mi občas, že to odhadnu blbě a pak to musím převázat, protože mám krátký motous. Volný místo lana potřebuju tady takhle ještě zajistit. Zase takhle co nejblíž k uzlu. No, mám zase osmičku uvázanou druhým způsobem.